takže dobrý ráno, tyjo. Spaní bylo super. Ještě jsem se byl včera podívat do města, respektive k plážím, kde jsem sedl na kolotoč. Ale to už se mě nechtělo moc točit, jo, protože to bych jako udělat pěkný report je jedna věc, ale tahat si tu kameru už i do postele nebo tak, to je jako věc druhá, jo. Teďka řeším takovou věc, to tu, že jo, ten trénink je až odpoledne v jednu a teďka je nějakých prostě 10 hodin, takže já mám ještě prostě tady chvíli a nevím, co dělat. Našel jsem jedno takové místo, není to sice už v Dýny, ale mělo by se tam dojet jakože SKM-kou, takže jestli přijdu na to, jak ta věc funguje, tak vás tam vezmu. Takže jsem si tady koupil lístek k Dýně Gůvna, Vejcherovo. A funguje to dost podobně jak to, jak Dělecko, akorát, že se to počítá na kilometry a ne na zóny. Tak to je dobrá nostalgie toto. To se mi líbí teda. Kiedy rum zaszum i w głowie cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Hej, a kolejkę nalej, hej, a kielichy wzniszmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Hej, a kolejkę nalej, hej, a kielichy wzniszmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Także Vejcherovo, a důvod, proč jsem tady, ten za chvíli uvidíte. Takže já bych vám tady chtěl ukázat, že většinou se říká, že v Polsku jako nejsou kopce. A já si dovolím mírně nesouhlasit. Jo, tady kopec. Takže se půjdeme podívat tamhle nahoru. Kostel, nebo co to tady mají. Hele, voda. A funguje dokonce. Takže jdeme tady nahoru a když jsem šel tak jako kolem, tak všude byly krásně jako čisté ulice a tak. Skoro jako kdybych chodil v Česku, ty brďo, po nějakých lázních nebo něco takového by mě to připomíná, no. Ty vole, hezký, že mají nějaký si kostelík, tyjo. Dobré. A vypadá to, že tam je nějaký kejkle dneska. Tam něco staví lidi, tyjo. Ježiš, co je zase tohle? Co tam píšou? Anna Charlotte Adelheid Linar Hrabina von Kaysering. O, tady odpočívá někdo důležitý. V tým mejstu spočívá Anna Charlotte bla bla bla. No jasně. Pěkný. Tady můžete vidět, že v tom pomorském regioně tak jsou docela takové jakože krajinné kontrasty, protože že jo, dole je moře a tady máme prostě takovou jakoby už kopcovitou oblast, docela pěknou. Ale líbí se mi to tady hodně, no. Jako, kdybych tady žil, tak tu chodím na procházky. Codenně. Hele, já už dál nepůjdu, protože zas moc času tady nemám. A viděl bych to tak, že se přesuneme na ten trénink. Jdem ve správný čas na krásném místě, pár věcí mě nedá spát a to vím jistě. Pořád se najdou tací, co nehrajou čistě, jen tupě následují a názor nic ne. Ve správný čas na krásném místě, pár věcí mě nedá spát a to vím jistě. Pořád se najdou tací, co nehrajou čistě, jen tupě následují a názor nic ne. Potkali se dvě osobnosti, co nedokázali by zlámat kosti. Nehledali ve věcech složitosti a složili pro vás hitů do sytosti. Obsali v nich život a radosti, ale i věci, co jim přišly dosti. Divné na to, jaké jsou možnosti a některé jsou i dost hnus velebnosti. Když jsme oba jenom kluci prostí, děláme, co milujeme a chceme pomoci. Pochopit, že mezi lidmi bořit mosty je stejně hloupé, jak nemít znalosti. Přidali se k nám taky hosti, kteří mají co říct, žádné hlouposti. Z nikoho z nás se ne
přestanou trosky, páč držíme spolu a máme most. Je správný čas na krásné místě, pár věcí mě dá spát a tu mě městě. Pořád se nejde na co, co nehajou čistě, je a správný čas na krásné místě, pár věcí mě dá spát a tu mě městě. Pořád se nejde na co, co nehajou čistě, je skupina se dojíma a názor nic. Razit nabouchal beat a já napsal písně, co snad některým men pomohou stísně. Srdce i záměr zbavený plísně, pro všechny bez rozumu máme čistý výsměch. Poslouchej, jak to vnímám, nemusíš číst mě. Často budu rýpat, i když jednám vlídně. Srovnám-li to se světem, nežijem bídně. Otevřeme diskuzi, já jsem pro klidně. Chceš-li kritizovat tak konstruktivně, necením člověka, co na druhé plivne. Na každou vymývárnu bez hlavy kývne, ale ští si za PC s takovýma mír. Nebude zalez ty žalude, pokom nic nezbude, nevyhraje s osudem, spíš přijdeš k ostudě. Víš, kam já pošlu tě, a do skrytě, kam je nám dneš na kutě. Let's go! Hello. Takže to bylo takové docela fajn skákání Gdyni. A teď už pokračujeme do Gdaňska. Kam půjdu teďka do hotelu a udělám si trošku pauzu. No hele, takže věcema takhle, jsem teďka v Gdaňsku, už jsem tak stihl check-in ty brďo v hostelu. A tady něco svítí, jenom tak jako nevím, co to je. Hele, jdu si teď koupit něco na pití, nebo tak něco, nejspíš pivo, protože... Bylo to drsné dneska, no, takže se jdem trošičku zabavit teďka. No, nightlife. Ten tu mají fakt jako dobrý, jo, tady loď a Česko. Ale uvítal bych teďka místo, kde by bylo trošku jako víc klidu. Tady už jsem si koupil, jestli to tam bude vidět. Pár věcí, Tatra, pivo, bude dobrý. A je potřeba ten dnešek a celý ten výlet prostě pořádně oslavit, takže přátelé na zdraví. To je hustý, tamhle vzadu spouštějí mosty, brdo, ta věc, co svítí a pohybuje se úplně pomalu dolů, to je most. Ty vole, no tak toto je teda hodně drsné. Ale tohle to ještě není, že jo, jako střed města tady, nebo takové to centrální náměstí, tohle vypadá spíš, že je to takové to, takovej ten plac pro turisty, kteří mají chuť na pivo, nebo na nějaké gofry, nebo něco takového. Tak jo, já se jdu vrátit zpátky do hotelu, protože za prvé hádám, že v té kameře nejsem teď vůbec vidět a za druhé už bych se prospal, no, potom dnešku, takže zatím zítra. Takže dobrý ráno už po třetí, máme tady ranní Gdaňsk a já mám teďka takový úkol najít v tomhle místě, v tomhle městě nějaký přistanek tramvajový. Nějakou tramvajovou zastávku, protože ještě bych se rád dneska někam dostal. Tady mají jakýsi vodní kanál a jim potom jezdí něco, co se jmenuje tramvaj vůdny. Taková, jak to říct, taková laciná lodička, která vás převeze z jednoho města tady po kanálech a po moři prostě do druhého města klidně. Zase hezky, tyjo. To bude ještě srandy dneska. Uvidíme, jak to bude s tím skákáním, jestli bude něco, nebo jestli se budu někde procházet. Takže, že oni jsou tady i pláže, takže o zábavu bude určitě jako postaráno dneska. Jinak to, já jsem včera trochu brblal, že jsem byl unavenej, ale ty vole, tam jezdí šaliny, výborně. Že jsem byl včera trochu unavenej, ale i tak jsem se pak nějak donutil si ten noční Gdaňsk trochu projít, protože bylo to fakt něco jako úplně úžasného. Miluju ty brďo polský města v noci. To je jak před rokem, když jsem byl ve Wroclawi a tam byl taky takový úžasný nightlife, že prostě všechny budovy nasvícené, jo. Lidi všude, věci. Takže podařilo se mi konečně najít ty brďo celodenní lístek si koupit. Koupil jsem si tady poněkud divný jogurt. Desert skoro, no. No a teď se teda vypravím k moři, nebo na nějakou pláž, kam i jede
tady nějaká ta tramvaj. Takže jsme dojeli pěkně tramvají až k pláži a hádám, že to tady mají nové, protože to tady vypadá dost moderně a ta cesta jako vůbec to neházelo, že jo? Tak vypadá to tady asi takhle. Ty vlny jsou takové hodně decentní, to je jenom malé, což je škoda, protože ty vlny to je to, co mě jakoby nejvíc baví. A tam máme vzadu výhled na nějaké doky, nebo co to je. Hele, jako tak jsem trošku přemýšlel, jak se tady zabavit. A napadlo mě, že si tady vypůjčím kolo a někam se tady ještě podívám, ty brďo, po pláži. Jo, pěkná projíčka, mají tady strašně krásné cesty. Hele, tady nám jede ta pesa, kterou jsme před chvíli viděli. Krásné polské tramvaje, tyjo. Tak někam jsem dojel, ty brdo, do nějaké přírody, nějaké nicoty úplně, ale jako zážitek dobrý, protože na kole jsem v Polsku ještě nejel, takže za mě v pohodě asi. Takže jsem zabavený až. Návštěva pláže byla trošičku jiná, teď chtěl jsem si to trošičku to okořenit, tak jsem si musel vypůjčit to kolo, no. Ještě uvidíme, jestli něco vymyslím, nebo jestli ještě někam pojedu. Je to poslední den a že jo, za pár hodin stejně už pojedu, takže no, uvidíme. Teďka to bude takový trip na slepo. Uvidíme, kam se dostanu. Tak nakonec mě napadlo leda to, že jsem to aj tady s jídlem zakempoval, ty brdo, na lavičce. Někde, kde to jsem, na nějakém sídlišti Helm nebo co? Co mám říct o tom Gdaňsku? Kdybych tady měl nějaké místní lidi, co skáčou, bylo by to pro mě lepší, protože bych něco našel a nějak více tady zabavil, jo. Teda, jakože pláž byla super, ale tady v podstatě nevím, co dělat, protože jako nevím, kde jsem. Takže to vidím tak, že se pomaličku seberu, pojedu na nádraží, pojedu zpátky do Gdynie, odkaď mi pak jede noční vlak zpátky do Čech a tam to asi už nějak ukončím. Ale bylo to krásný, to je, a když teď trčím na nějakém sídlišti, nevím kde, tak jsem si to užil, takže můžu s klidným srdcem odsaď vypadnout. Takže jsme už zpátky v Gdyni. A já bych tenhle filmek na tomhle místě ukončil a řekl vám jen to, že nebojte se někdy jet podívat do Polska, protože zas tak špatný to opravdu není. Takže někdy zase u dalšího videa a zatím se mějte. Čau.